ohledem na stav nouze, který vyhlásila vláda České republiky ve čtvrtek 12. března, přistoupilo město Dvůr Králové nad Labem k dalším opatřením, která by měla pomoci zamezit šíření koronaviru. Pro veřejnost je tak uzavřeno městské muzeum a také městská knihovna, která svým klientům ale nabízí možnost rozvážkové služby. Od pátku 13. března je pro veřejnost a sportovní kluby uzavřena hala při základní škole Strž, dále byl ukončen provoz zimního stadionu pod Hankovým domem, v areálu atletického stadionu je uzavřeno hřiště s umělou trávou a došlo také k uzavření veřejných toalet v Revoluční ulici a u Šindelářské věže. Na základě doporučení Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a především z důvodu prevence přistoupilo město jako zřizovatel mateřských škol k uzavření všech pracovišť mateřské školy Drtinová a mateřské školy Elišky Krásnohorské, a to od pondělí 16. března. Toto opatření, které bylo projednáno i s ředitelkami obou zařízení a také s krizovým manažerem města, bude platit zatím do 31. března a ředitelky mateřských škol již o něm rodiče dětí informovali. Z preventivních důvodů jsou zrušeny také svozy nebezpečných a objemných odpadů, elektrozařízení, železného šrotu, textilu a obuvi, které se měly uskutečnit od 23. do 26. března, a stejně tak sběr zahradního odpadu, který se měl konat v termínu od 2. do 8. dubna. Podle vývoje situace budou stanoveny náhradní termíny svozů, v případě potřeby mohou občané odpad odvést na sběrný dvůr. Co se týká fungování městského úřadu Dvůr Králové nad Labem, hodiny pro veřejnost nadále platí. Jediné omezení, k němuž v tuto chvíli přistupujeme, je omezení terénních služeb, tedy úřad nebude zajišťovat vidimaci a legalizaci mimo své prostory, stejně jako nebude dojíždět za klienty kvůli pořízení fotografií na osobní doklady. Přistupujeme k tomu s ohledem na hygienická opatření a bezpečnost zejména občanů z rizikových skupin, tedy seniorů a nemocných. Zrušeno bylo také dubnové vítání občánků a svou činnost omezuje i Komise pro občanské záležitosti, gratulace k významným životním jubilejím a ke zlatým a diamantovým svatbám bude zasíláno pouze písemně. Dále upozorňujeme snoubence, kteří měli po dobu trvání nouzového stavu v plánu uzavřít manželství, že platí zákaz konání akcí s účastí nad 30 osob, což se týká i sňatečných obřadů. Nesmí tedy na nich být přítomno více než 30 lidí, a to včetně udávajícího matrikářky a případně hudebníka. Žádáme tak tedy snoubence, aby zvážili uskutečnění obřadu nebo jeho přeložení na jiný termín. Chápeme, že se jedná o mimořádná opatření, ale situace, která nastala, je také mimořádná. Vedení města proto žádá obyvatele Dvora Králové nad Labem, aby v zájmu ochrany zdraví všech občanů města ta nařízená opatření skutečně dodržovali, ale zároveň, aby nepodléhali panice. Jde o to, aby dodržovali ta především hygienická doporučení a aby se vyhýbali místům, kde se schází větší množství lidí. Věříme, že společnými silami se nám celou situaci podaří zvládnout. Děkujeme.